Věda může být zajímavá, dobrodružná i zábavná. Její historie je plná inspirativních osobností a příběhů. Právě takovou vědu a vědce přibližuje v březnu otevřená výstava dobrodružství, které vás bude bavit v Národním technickém muzeu. Co je účelem výstavy pořádané v rámci roku oslav 125 let Akademie věd? Ukázat historii Akademie věd, což je přímá následnice České akademie věd a umění. A projdou si část, která je věnovaná osobnostem, kteří byli mezi prvními členy této instituce. Asi bych řekla, že mě překvapilo, jak ti pánové byli, protože a jsem si to i ověřila, že společnost vnímá vědce trochu suchopárně, anebo že to jsou pánové, kteří se pohybují mezi laboratoří, nějakou jako terénní prací případně. A oni to byli velmi, velmi zajímaví a velmi vzdělaní lidé, velmi často, s mnoha zájmy, kteří se mezi sebou navíc znali. To znamená například pan lékař Josef Thomayer léčil pana Silobu a podobně. Takže se společně stýkali a to se mně strašně líbilo. A jsem moc ráda, že se to dochovalo na fotografiích třeba, nebo i na částech později filmu. Tak to mě překvapilo a myslím si, že ty fotografie, které jsem vybrala, takže by mohly zaujmout i tou vypovídací hodnotou. A po vlastně průchodu touto částí se dostanou do světa vědy, jak jsme to nazvali, a tam se můžou podívat na historii, současnost, ale i budoucnost některých ústavů, protože jsou tam zařazeny i projekty, které jsou ve stádiu zrodu. Návštěvníci objeví skrze exponáty roztodivné příběhy našich badatelů. Nechybí zde polarograf nositele Nobelovy ceny Jaroslava Jirovského, čočkostroj sestavený ze stavnice Merkuru pro odlévání měkkých kontaktních čoček Otovým trlem, letecká kombinéza připomene cestu svého nositele Františka Běhounka vzducholodí na severní pól, nechybí ani připomínka stavitele a mecenáše Josefa Hlávky, který se o vznik akademie zasloužil a jen jeho život by sám dokázal naplnit rozsáhlou výstavní síň. Věda může být velmi hravá a mnozí z vědců přiznávají, že na počátku jejich chuti bádat byly nejrůznější hry, stavebnice a dětské laboratoře. Samozřejmě také osvícení a nadšení pedagogové, kteří v nich vzbudili zájem, zvědavost a nadšení přicházet věcem na kloub. I na výstavě v Národním technickém muzeu je značný prostor věnován dětem. Ty odrostlé mohou u různých výukových pomůcek a předmětů vzpomínat na své školní lavice, mladší přemýšlet k čemu a jak to všechno sloužilo. A nejmladší? Je tady vlastně interaktivní koutek, kde si můžou řadu věcí vyzkoušet, řadu fyzikálních principů a kde jim třeba lektoři se budou věnovat a můžou tak doplnit i výuku učitelů ve škole. Takže navíc si myslím, že to je vizuálně zajímavé, takže by je to přitáhnout mohlo. O české vědě letos jistě ještě uslyšíte, protože akce k 125. výročí Akademie věd budou probíhat celý rok. Z mnoha důvodů jsme končili v roce 52, kdy potom vlastně vznikla nová Česká akademie, nebo kdy vznikla vlastně jako taková, a ta bude prezentována potom v jiné části, vlastně v následující výstavě, která bude navazovat v Národním muzeu, takže tam bude věnována jakoby té novodobé činnosti. A co se týče činnosti ústavu v současnosti, tak je tam taková ochutnávka několika projektů, které se dějí na ústavech, protože prezentovat je všechny nešlo. Ani my neukázali z výstavy vše zajímavé, ale objevovat to můžete sami do 19. července, kdy výstava v Národním technickém muzeu skončí.